jsem Git a tím dalšího videa, dneska je to ze Sampu a z Votlilska, jsem tu s Froznem. Čau čau. No a v dnešním díle vlastně budeme dělat nějakého tady portýra, nebo jak se mu říká, a potom si dáme asi nějakého toho drogového kuriéra, no. Yep. A jak si můžete všimnout, tak, tak jsem si přeinstaloval GTAčko, mám to prostě základní všechno, kromě savnu. A tak no, takže počkáme si na to. Ono se to ve dvou dělá líp vlastně, jakoby, protože ono, oni se ty auta střídají pak rychleji. No vem si to, nebo mám to vzít já? Dobré, já to vemu teda. Ok. Zajedlo končí nemovky, no tak tahle ještě na 3 dny. Tak, jinak ty vole, to jsou pěkné savny tohleto. Poslalo ananás, to jsou nějaké tvé, no zajímavé. Jinak v popisku budete mít tady videa, na videa tvé, na kanál tady od Frozna, asi ho znáte, ale tak. Dávám to tady, jak jsem můžete všimnout, tak mám ještě takové ty textury přemorované, ještě jsem si to nedal zpátky, protože jsem ho znechtěl, no, takže, když si dám, tak je to San Andreasko ulož to teďkom, tyhle, protože se mi to nechtělo instalovat. No, teďkom vidím 93 FPS. No a nesnižuje ti to ty FPSka, ty mody? Ne, já mám to, jak se tomu říká, mám nastavený bandikam na, jak se tomu říká, 100%. Ať mi to natáčí v nejlepší kvalitě, co jde ještě s Full HD, víš. A jo, takhle, okej. Okay. Já jsem nikdy neskoušel do GTAčka tady ty tak, jo vlastně jednou jsem to zkoušel od softa. Ale to mě snižovalo FPS jak pras, tak jsem se na to vyboril. Si pamatuju, tvo, jak jsem ještě na začátku hral s těma všema modama, tvo, já jsem přijel jednou do losu, ty vole, crash. Než jsem se dostal tady třeba od celého portýra do Grove Street, tak mi to padlo aspoň 8krát, ty vole. Jo, to je na hovno, no. Anti-crash. No, však mám. Měl jsem. Akorát tady na Windows 10 je takový problém, že vlastně jakoby někdy se vám ten sám vůbec nespustí. Tak na to vám dám když tak taky odkaz. Kdybyste někdo měl s tímhle problém, tak já jsem zjistil takový super programek, tyve. Navíc vám to dá pryč a foku, takže to budete mít vlastně jakoby, když dáte ESC, tak vám to jakoby nebudete tam mít ten a foku, normálně tu černou obrazovku, ale budete tam mít takovou bílou a budete to mít strašně menší a jenom ty věci, které jsou do multiplayeru, plus se vám zesčí krev. A prostě, že bude taková lepší a bude se z toho víc stříkat a bude takový víc HD a ještě něco se tam dalo. Jsem si teďka něco uvědomil. No voda HD, textura HD do vody, no. Ty jsi nevysvětlil, vole, tady ten job. No to je jedno, tak to vysvětlím teďko. Vlastně, když se tak vezmeš, tak vezmete. Takže v tomhletom jobu jezdíte jakoby pro auta, dalo by se říct, které tady zaparkujou boti, kteří prostě tady jakoby přijedou a vy prostě máte za úkol vzít tohleto auto. A nebo jakékoliv jiné a zaparkovat ho tam do toho do té garáže, no dostanete za to na začátku 960, jestli se dobře pamatuju a nakonec už dostáváte 1875 jako já teďkom. Tenhle ten job vám doporučuji, když jste začátečníci a potřebujete rychle peníze, tak se vám to vyplatí, ale když už pak když už se třeba naučíte sami, tak vám to nedoporučuju, protože asi tak po půl hodině už vás to přestane bavit a potom už je to čím dál tím horší, no. No. Modr mi padl černý šít a to jsem ještě nestal. No. Já jsem měl... Jinak no. Frozen teďka mu rozjíždí Minecraft sérii, takže mu rozhodně dejte like. Tak zkouším to, no. No. Tak, a ty máš nějak předělanou tu Denisu, nebo máš základní? Mám ji předělanou. Překážková dráha. No, ty to stejně prohraju. Tyhle. Vždycky, když jdu na nějakou takovou věc, tyhle, tak to před koncem zkazím, vždycky. Hej, taky no. No, počkej, já čeknu na kolik mám zvuky. Aha, počkej, já dám střih. Tak jdeme pokračovat, my jsme se rozhodli, že teda půjdeme už na toho drogového kurýra, protože tohle to už je trošku taková většinu dá. Jo, no. Že by to bylo pak to, furt to stejné. A ty máš teda mikra, že jo? Cože mám? Mikra máš. Jo. Yep. No my padli z tebe SMGčka. Tak budeš to řídit ty, nebo já, to je jedno. No tak asi ty, když natáčíš, jo. Okej.
Tak jsi ty SMGčka? Ne, dobrý, pohoda. Tak, ty vole. Jinak toho drogovýho kurýra najdete tady v SF, tady nějaké ta továrna. Tady, ano. Vedle to autoškoly. Tady. No. A ono je to zavřené. Asi lak. Dobraž. Dobré. Někoho tu máme, tak mám ho zabít? Ne, tady vždycky, když semka přijde, tak tady byste měli mít tady ty Sančesky. Na kterou když nasednete, tady mám... Střílíme, jde prdě. OK. Aha, tak zdrhá, tyhle. To je jedno. Tak a na to... No, můžeš to dopovědět. A na tu Sančesku, když nasednete, nasedni na to. Jo. Tak by se vám měla objevit ikonka prostě na spuštění mise. Takže vždycky, když dáte Polsku, jak se zaměstnáte, no. No, takže my jsme se už zaměstnali teda. No, ale když se vám to nezobrazí... Tak počkej, já to ještě musím vyzvednout. A jo, sorry. Nevadí. Počkej, já tam ještě doběhnu. Jsi měl říct, abych tě tam hodil. Je jedno, už jsem skoro tady. Nemáš náhodou řídit ty? No, to tak, no tak jo, tak počkej, já musím jít, jo. A musím jít na té motorce. Dobré, 3 hvězdičky. Tak dávám ještě takové menší rady. A to budou ty, že jakoby nemusíte je dolosovat s hvězdičkama. Tady máte hned vedle paint spray a pak vám ještě řeknu takovou menší hvězdičku. Jsou tu hned vedle sebe, takže kdybyste jednu nenašli, tak tady máte hned druhou. Nebo tady, já vám ji ukážu. Tak, si můžete všimnout 2 hvězdičky dole, nebo si můžete přes shop koupit všechny hvězdičky dolů, když si to vysprojujete, myslím, že to stojí nějak 10 CZK nebo kolik to stojí, nevím už. To bys spíš prodělal, než vydělal. No, tak ale třeba přes, no, podle toho, kdyby to dělal furt, tak by na tom vydělal, protože to je za 5 minut, no, takových 8000, ale kdyby to dělal furt, jo. Ale kdyby to, no tady si můžete šenout tu vězdičku, ale kdyby to udělal třeba jednou denně, tak to fakt prodělá na tom, no. To které je ještě u toho mostu tam. No ano, ještě tu je jedna, pod tím mostem. Počkej, možná tady bude. No prostě tady někde pod tím mostem, no. Tak. Jsi level 75, ty vole, máš dobré. Jo, no. Jdi do voleb. Level 14, to furt zabijím, tvoje jsem na VTLS a jenom zabijím, nic jiného. Mistr podvodu je. Fakt? To mám jako to? Mm-hmm. Mám. Čekej, to tvoje. Čekej, jako jak to titul. Bylo? Lomeno... Titul. Jo. Tak dáme si... To je jedno tohle třeba. Tam bylo někde atlet, tvoje, no země. Já jsem atlet, tvoje, ano, profesionální. Hej, a jak dlouho tak renderuješ třeba ty 20 minut videa? 20 minutové videa renderuju jakože z GTA 5. No třeba. No takovou hočku. Lol. A na YouTube to dáváš jak dlouho? 1000 minut. Aha. Celý večer a ještě ráno. Vrátím se ze školy a většinou už to je. A někdy se to stihne třeba, že přijdu ze školy. Jeden den to točím, druhý den přijdu ze školy. Začnu to dávat na YouTube. Protože třeba ten celý den nejsem na počítači. Začnu to dávat na YouTube a... Ale je to tam kolem večera. Jasný. A jak dlouho se ti dává takové normální skill video, co mám tak 5 minut? Já co dávám na YouTube? No. Tak většinou, když to renderuju, tak to renderuju takových 20 minutek. A když to dávám na YouTube, tak 13 minutek, 15, no. Tak to máš dobré, to by mi se nejkratší video. Čili to bylo, myslím, že nějaký ty savny jsou většinou nejkratší, no tak to je takových 60 minut vždycky, když dávám takové to 5-minutové savno video. Tak to je taky podle toho, v čem to upravuješ je takové. A jak Sony Vegasu. No a kvalita takové. Kvalitu mám vždy Full HD a 60 FPS, no. To je jasné. To tady mám jenom v HDčku. No, tak já teďko mám rozpracované jedno video. No, VTLS Crying Players. To nechápu proč, ale mi tu všichni píšou, že mám aimbot, tvoje a lag.cs, no.
Ne, nepřijde. No mě taky ne, ty vole, tohle už to mám i vyrenderované, ale první dám na tohleto, no. OK. Mohli bysme dát ještě jeden joba, no, nějaký. Můžem, no. Tak. A jinak, vidíš to? Majitel žádný, on... Cože? Co? Dva dny. A. Aha. Hej hochu, tak to si zaberem, tak tohleto video dám trošku později, jo, teda. A to ti lidi neví, víš, že? Jasný. To dám za dva dny a to si zaberu tenhle ten baráček. Což znamená, že ve čtvrtek? Ne, v pátek. A v pátek? To je super, tak to můžeme hned na streamu zabrat. No, no to podle toho, kdy to bude. No. Ale tu poutavku ještě musíme dát na ten streameček nějaké po tomhle videu. Jasné, no. Paráda, 8. Tvá... To spilka to měl stříbrné, tyve, jak to, že to má teďkom zase nějaké modré nebo růžové, nebo co tady za barvu? Nevím, nevím. Co jdem dělat teďka? Dáme to ještě jednou, nebo? Asi ne, to je na dlouho. Tak dáme ještě, třeba co ještě? Sorry. Mohli bychom to požárníka ve vrtulníku. Požárník ve vrtulníku, tak můžem, no, tyve, sorry. No tak počkej. Tak, taxikář, pizza, poslíček, tak počkej, já jsem měl teďkom tohle, to jsem udělal, požárník, taxikáře mám, mohli bychom dát pizza, poslíčka. Jo, no. Tak, ten je celku blízko, ten má, ten je hned tu, tyhle, G-manu, ty vole, ten už mi psal ten sultán, jsem ho od něho koupil i s apekem za 15,5, tam hned ukážu ten dům, to tady tenhle ten, 160 dnů. Jsem ho koupil za 15,5, ale už mi psal, že mi za to dá 22,5, tyjo. Ale já jsem si, já teďko nemám premku, že jo, asi na něj musím našetřit. Takže... Hej, taky jste můj East na ten rok a půl koupil za 12 mega, teď mě za to nabíze i 20 a takové. To dobré, tyjo. Hej, zase. Mě vždycky vykopneš. No, tak počkej, tak jedám Gčko, nebo každý vezmem svůj. Yep. A vlastně tohleto najdete tady normálně u... Jak se mu říká, u dolního paint spray to najdete normálně v pohodičce. No. A tady máte prostě pizza poslíčka, dáte dvojku nebo plusko a pojedete na checkpoint, kde to vlastně jakoby máte. Já to mám teď v Playa de Seville, kde to máš ty? Já to mám Conference Center. Converts. No. To je, myslím, že u policejní stanice někde. No a ty mých to tady neznám, u toho středulo se. Conference, myslím, že to. No, no, no. Ale jako ty pizza posličky můžete dělat u každý tady, ty. No, u kurýra je víceméně to stejné. Jinak taková, jak bych to řekl, prostě BTV. U kurýra mám teď 2000 zkušeností, jsem teď pátý a jdu na první místo, tyba. Akorát mě to moc nebaví už. Ale když už jste, tyba, na takovéhle topce, tak už vás to potom i začíná trošku omrzet, ale tak to. Tady Frozen, ty jsi mezi prvníma 10, ne? U Balas nebo mezi Zuku? U Balas, ano. No. Já mám ty v Grow, mám myslím, že nějakých 1100 Zuku. 1200 už budu mít. A to už moc tolik nehraju. Mám spíš ty CSK. Já mám za chvilku toto 6000 u Balasu, no. To máš dobré, ty. Na ta fika jede, že jo, ty. Hej, teďka hlavně chci překonat Storma, no. Počkej. On tady má nějaké zkušenosti u Belas. Yep. Kolik má? O stovku víc než já mám nějakých, pečka se ti, nepodívám, ne? Já mám nějakých 5700 a on má 5800 něco, no. No tvoje, tak to je dobré. Počkej, jsem se, že to je ten, že to je normálně mafián, tvoje, jakože gang mafie, tvoje, protože jsem nevěděl, že je Belas. Víš, kdo to je, co? Koch? To jsem myslím, že na DS už párkrát viděl. No tak to je Storm, co je Storm. Fakt? Mhm. Co nevěděl. Jo, tak no, tím, ale pod tímhletím nickem už jsem ho tu viděl párkrát. Jo. Však je to brácha Handa. No to vím. Taková negroidní rodinka. Tady na Vatulsku. No hodně lidí tu je černý, no a tak co naděláš? No, vole, bohužel. Co? Bohužel. Tak, ještě tady mám dvě pizzy a potom dáme ještě jeden, nebo to už ukončíme rovnou? Hej, jak to je na tebe, že jo? Mě to je úplně jedno.
Jako tak já nevím, zatím... tak uděláme ještě tady dvě pici, co tu mám, a já to půjdu sestříhat asi. Ok, dobré. A mohli bychom pak dát rovno nějaký to, no ten livestream, no. No, počkej, takže ty tu budeš v kolik? Já? No. Hej, ve 4 jdu a budu tu tak 5, 6, možná 7. No, já taky asi tak kolem 5, no, to, protože matka zase někam jede, tatík taky. No. Takže natočím nějakou tu poutávku, asi na ten stream, no. Mhm. A co tam budeme padat, jakože CSGO, Minecraft, GTAčko a... No, tak já nevím. Podle toho, jakože jestli ti Ondra půjčí to CSGO. Mhm. Ale asi vytlil se, ne? Na začátek. No to určitě, no. No. Nějaké to zabírání, nějaké to, nějaký ten úvod povídání a potom bychom se mohli vrnout nějaký lepší, no, hry. Jasné, no. Dobré, tak ještě jedno pizza. Já už tam mám všechno. Hmm. Já se většinou toho rozkecám a nehraju tu. No teď jdeš přede, za mnou, ne, přede mnou. Já vím, no. Ty jsi dobrý. No, je to takový, že prostě na oddych, není to žádné savnova, takhle. Když se třeba nudíte, tak tohleto a RTčko je asi takové nejlepší, no, na oddych. Nebo ještě takový ten job se sweeperem. Akorát u tohleto asi trošku víc vyděláte, no. A podle mě nejlepší je ten zdravotník, jako zdravotník je prostě top. Je, no, peněz za to máte nejvíce, když je tu, no, teďka takový 160 lidí. Akorát on je furt, jak se tomu říká, on je furt nedostupný. Ale když se uděláte FT, tak se vám to krutě vyplatí, no. To je ono. No a potom se ho i dobře prodává, on je, myslím, že se nějak 2,5 a víc se prodává. Což je pěkné, jako. A ty jsi podat ve F4K? Ano. Tak to líp, než opřeš do FOS. No. Jasně. Ne, tak já tam budu, dokud mě nekiknou, tyhle. Tyhle, to je pěkné, tyhle, ten Hustler. To jsem měl na začátku, jak jsem tu hrál. Ono to je max jenom 169, ale je to takové, jakože, to prostě spíš taková frajeřinka. Počkej, tady to má pěsná, to chci vidět, na jak dlouho to má, protože se mi fakt líbí tohleto. To má cedu takových 100 mega. To je barák, jakože, s CPčkem? To je barák s CPčkem. Well. A on u toho má speciální takový ten Police Rancher černý, víš co? Mhm. A fakt luxus, no. Tak před policejní stanicou bychom to mohli ukončit, já už jsem to rozdal. Ok, tak jdeme tam. No. Tak. Ne, to poprvé, co s tebou vlastně točím, teď si tak uvědomuji. No. Tak dobré, no. Počkej, já ještě dám Crossens. Tak, no to by bylo asi všechno pro dnešní video, takže asi do dalšího videa se mnou loučím, no a zdar.